dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učivě, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji. Děkuji učivě, dobrý večer. Určitě velká část z vás, stejně jako já, sledujete hokej a jsem zatím spokojený, jak naši hrajou. On je to stejně krásný komfort, že ty hráči tam lítají spocený, dřou a já sedím a něco tak požírám a popijím a říkám zaber. A je to kus toho diváckého požitku, který si člověk může dopřávat. Jinak se přiznám, já se vůbec nechovám korektně jako sportovní fanoušek v soukromí. A já jsem většinou sportovní fanoušek soukromý, jsem sprostej, nadávám, urážím, používám naprosto nevhodný příměry, ta nadsázka se nehodí. No, jsem i neregulérní a rozhodčí, mě nevyhovuje. Často, když mě vyhovuje, nebo když mám pocit, že píská pro nás, tak to přijímám s povděkem, nemám pocit, že to je nespravedlivý. Ale všechno to špatný, dá se říct, se ve mně zvláštním způsobem vaří jenom proto, že toužím potom, aby jsme vyhráli. Ale jak říkám, jsem spokojený, naši hráli dobře, i když s těma Rusama jsme prohráli, s těma Rusama nejsme nasycený těch výher. Taky já potřebuju, aby jsme poráželi, co to jde, protože je to tradiční soupeř, jsou to vynikající hokejisti a je třeba je proporážet pořádně. Ale tak si říkám, teď jsme prohráli ve finále, vylupneme a bude klid. Taky jsem nekorektní v tom, že já nevydržím prohrávat. Já když prohráváme víc jak o 2 góly, tak jdu vedle do pokoje a poslouchám jenom zvuk. Nepotřebuji, aby mě sport ponižoval, jako na to nemám. No a když se ozve 3. branka, tak to vypnu úplně, ať je ticho. A když snížej, tak jim dám šanci a vrátím se zpátky ke stolku s občerstvením a pokračuju, co bude. Ale co myslím, že by se nemělo stát, co se stalo v Bratislavě milým bratrům Slovákům, který hrajou velmi pěkný hokej, už mě to překvapilo u nich. Tak dobrý hokej bych tam nečekal. Tak ten konec, kdy prohráli a chápu, že byli popuzený tím rozhodčím a tak dále, takže hážou ty věci na led, to by se nemělo stát nikdy a pískat na hymnu soupeře už vůbec ne. On totiž ten sport má v sobě, to jsem si při tomhle uvědomil, takový malej demokratický test. Můžete se chovat poměrně bouřlivě, fandit je jistě lidský, ale když to skončí, tak je to soupeř, který s náma počestně zápolil, jsou to lidi. A je to vlastně určitý recept, který se v demokracii v současném světě, nejen v Česku, moc nedaří, protože my všichni máme nějaký názor a když má někdo jiný, tak hážeme flašky a pískáme na jeho hymnu. Čili je dobrý si vzít ten hokej jako takový malý trénink na některé demokratické pravidla. Názor může být jiný, sportovní výsledek může být jiný, můžeme mít pocit, že to není úplně regulérní nebo že ten názor je vadný, ale chovat se slušně.